Až je tady připojený, ty vole, co to máš, ty vole, mikinu case, jo. Si krás. Ty vole, takovýhle model, to by si se Marušce líbil, ty vole. Ale teď tady vyhodnoť killera jako model. Má mikinu case, pracovní rukavice, džíny, ty vole, pracovní boty, kšiltovku. A lenonky, ty vole. Lenonky, to je debil. Lenonky, ty vole. Já se mám dobře. Dneska je pondělí. No jo, ty vole. Hlavně, že to někdo umyl, co? Ty vole, hoši, ty vole. No, to je to zastraný, jak je to, ty vole. No to je jedno, umím toto. Jdem se podívat na čtyřku.